Ahoj dámy a pánové, já vás vítám u dalšího pokračování naší série ze hry Kingdom Come Deliverance, kterou teďko hrajeme na hardcore obtížnost, nebo na ten hardcore režim, který hra dostala během posledního DLCčka, myslím. A my hrajeme znova tuhle pasáž, kterou jsme naposledy končili a která nám nějakým buď to zvláštním bugem a nebo prostě tím neviditelným animákem to prostě skončilo, který nás zabil, nebo nějakým způsobem prostě jsme najednou dostávali hity od bůh ví koho, protože v souboji jsme nebyli a NPCčko bylo nejspíš někde buglí bůh ví jak. Takže si tuhle tu pasáž dáme ještě jednou a budeme doufat, že tentokrát už tábor kumánů zvládneme vymydlit hned na poprvý. A já jsem teda mám save už konečně udělaný, ne, že 3/4 hodiny budu potom hrát znova, pokud se nám to nepovede. Tentokrát už save mám a při nejhorším to prostě nějak prostříháme, dokovať se nám to nepodaří tady udělat, ale mělo už by to snad vyjít. Máme opět celkem hezký počasí, takže nám to krásně navazuje i na ten stav hry, kterou jsme měli naposledy. Já jenom ještě připomenu pro ty z vás, kteří nesledovali poslední díl, tak na Facebooku bude tenhle týden probíhat soutěž, nebo ta soutěž bude probíhat na YouTube, ale pokud vás ta soutěž zajímá, tak rozhodně navštivte naši facebookovou stránku. Odkaz na ní samozřejmě najdete v popisku pod videem a rozhodně na to mrkněte, protože součástí té soutěže samozřejmě budou celkem zajímavé ceny. Bude to několik her a bude to konkrétně 5 nebo 6 titulů, takže rozhodně máte velkou šanci jeden z nich vyhrát. Už třeba kvůli tomu, že pořád na nás nekouká ještě tolik lidí a pokud budete mezi prvními 5 nebo 6, ještě podle toho, kolik opravdu bude těch titulů, ještě to nemám úplně přesně v oku, ještě nemám úplně všechno vybráno, tak rozhodně ta šance tam je a rozhodně na to mrkněte. A teď už se budeme věnovat tady lovu. Nevím, jestli tu cutscénu necháme asi znova proběhnout, i když všichni jsme ji viděli v tom minulém díle, ale pro ty, kdo nás sledujou tímhle dílem poprvé, tak to necháme proběhnout celý. Take him down with an arrow. Certainly. Why wouldn't I? You won't kill him like that. Boar is hunted with spears. Is that so? So now all of a sudden you're a master huntsman, are you? Watch and learn. Did you see that? Damn, I'm good. Quiet. So next time you try to tell me I can't kill a boar with an arrow, you can... Fuck! After him! Fetch! Mount up, Henry! We're gonna chase down that swine! Tak, pojďme na to, uvidíme, jestli tentokrát to zvládneme bez bugu. On se schová tamhle, on tam možná celou dobu byl v tom minulém díle, někde schovaný v tom roští. A mi pomohlo, kdyby ho trefil ten jeho kolega šípem. Občas se to taky stane. Melly.
My jsme neměli dostávat od něj hity, dokavať máme v pořádku brnění a dokavať máme dost staminy. To je jenom o toho hezky hitnout. Takhle přesně jsem to chtěl. Tak a teď se vypořádáme tamhle s tím borcem. Já bych možná, když on na nás takhle hezky střílí šípy, tak já bych možná taky mu zkusil... Ty vole, hajzle jeden. Bych mu zkusil taky jeden uštědřit. Blbeček, on to ještě stihnul, asi vystřelit. Tak. Parchanti, a já nevím, jestli byli jenom dva, anebo ne, uvidíme, jestli nám zmizí ta ikonka těch mečíků nahoře. Podle mýho by měly být tři. Podle mě by měly být... Ne, zmizelo to. Tak snad... uvidíme, jestli budeme dostávat nějaký záhadný hity tentokrát, nebo ne. Ale doufám, že ne, protože jsme tentokrát sundali oba dva. Já jenom tady polútím, co by se nám mohlo hodit. No. Asi takhle. A co tenhle pán? Neměl ucho, ten druhý neměl. To je zajímavý. A tady někde pustil tu šavličku, to já si vezmu. Ani ne tak na prodej, jako na opravu. Já je ze začátku určitě se vám vyplatí pobírat i tyhle ty horší zbraně. Už jenom kvůli tomu, že právě si vyskylíte tu údržbu, díky který potom v budoucnu budete schopni odemknout si v té údržbě právě zajímavý perky, který vám vylepší vlastnosti těch zbraní. Podíváme se tady do truhly, aspoň uvidíte, jak probíhá páčení zámku na tu hardcore. I když je to snadný zámek, tak podívejte se, jak se bude strašně mrskat ta kulička. Jak to hrozně skáče a není vůbec jednoduchý to udržet na místě. Samozřejmě tenhle ten zámek jednoduchý není takový problém, protože tady vás to nechá chviličku viset jakoby mimo ten správný bod, ale jakmile otvíráte nějaký těžší zámek, a tak tam samozřejmě je to velký problém. Jakmile vypadnete z toho, z té správné pozice toho paklíče, tak není to prostě tak benevolentní jako ten snadný zámek a není to vůbec jednoduchý odevřít nějaký těžký zámky tady na ten hardcore. Tady máme další bedínku ještě, to jsem si ani nevšiml. Tak si ji taky odemknem. Uvidíme, jestli v ní něco bude. Tak. A jestli si někdo stěžoval na otvírání zámku na konzolích, jakože to asi bude opravdu hodně velká výzva už v té základní hře, odvírat to těma analogovýma páčkama, tak v tom hardcore režimu na konzoli bych opravdu nechtěl zámky odevírat. Tady máme pana ptáčka. Let's have a look at you. Are you injured? Henry, what the fuck happened? Proštěl ses do hlavy, vole. Buď rád, že jsi to přežil. You turned up uninvited at some human social gathering. And you took them all? So it seems. God's holy britches. I never knew you had it in you, Henry. Remind me never to get on the wrong side of you. That wound on your head doesn't look good. Not to worry. I'm sure it doesn't look half as bad as it fucking feels. You'll have to help me get back to Ratte. Come along then, sir. It's Lord Capon! Get here, everybody!
Help him! Úkol nesplněn? Co to bylo? Tak, to by byl quest Kořist. Uvidíme, čím budeme pokračovat dál. How is it possible, Ratsy? Those bastards make so bold no more than a mile from the castle. We'll have to send out more patrols. That won't do us any good, Hanush. Even if we had 10 times the men, we couldn't beat through every thicket in the fiefdom. You sent for me, sir? Come in. I don't know how to thank you, Henry. If it wasn't for you, Hans would be dead. And to think I sent you out with him as a punishment. I was only doing my duty, sir. Don't be so modest, young Henry. You showed not only courage, but loyalty to your liege. That's why I'm taking you into my personal service. Sir, I... Thank you, sir. Well, let's celebrate your promotion and Sir Hans's recovery. Don't just stand there, lad. Pour us a drink. I'm sorry to interrupt, sir, but I've urgent tidings. What now? A stable boy came from Neuhof. He says brigands raided the stud farm this morning. There's many dead or maimed. Tell us exactly what happened. I'm not sure. The boy was so shook up he could barely speak. He said the bandits murdered for the joy of it. I'm sorry, sir. Your vassal Smil is dead. Who did this? Who were they? We don't know, sir. The stable boy just kept babbling about some huge fellow in black armor who led the attack. Take as many men as you need, and don't stop until you've found those bastards. And bring me their heads! Yes, sir. My men at your disposal too, Hanush. Thank you, friend. Sir, let me ride with them. He's full of piss and vinegar, isn't he? Their leader, he must be the one who attacked me at Scarlet's. There can't be two men in the whole kingdom who look like that. You think he might still have my sword? No doubt you could use another swordsman, Captain. As you command, my lord. How soon can you leave, Bernard? Soon as the men are ready, sir. Good. Wait in the courtyard for Henry. And give him a horse. His own mount? His reward for saving Sir Hans. He'll need it. Thank you, sir. Thank you. Well, go! I want these culprits in the hands of the executioner as soon as possible. I won't let you down, sir. Tak, vidíte, že v této fázi hry my bychom dostali vlastního koně, ale my už koně máme, my jsme ho koupili v předchozím, nebo v tom předchozím díle. Ale jo, jdeme. Good. Then follow. I don't know what Sir Radzik sees in you, and I don't care. If you're to ride with my men, I expect you to listen. Okay. Yes, sir. Against all better judgment, they've decided to give you your own horse. The dappled gray beside my stallion is yours. Make sure you take good care of him. Now, mount up and ride behind us. Kde? Který že by? Aha. Tenhle jako jo. Šedivka. Byla naše. Aha. Škoda, že se nemůžeme podívat teďko na statistiky toho koně, protože já na něm rozhodně jet nechci. Já mám koně svýho, který se tady vyloup z ničeho nic. Tak. My teda ještě využijeme chviličku a přesuneme si, máme nějaký další ty? O, máme tady perk point ve vitalitě, který jsem nazbíral buď v minulém díle, anebo když jsem to dohrával teďko do toho dnešního hraní. Zpátky na ten lov,
Co tady máme? Zdravá strava. To je celkem taky hodící se perk. Pokud se 5 dní v řadě nepřejíš a nebudeš ani hladovět, získáš bonus na vitalitu a obratnost +1. To není vůbec špatný. Jde jenom o to, hlídat si, abyste se nepřejedli a zároveň nebyli hodně vyhladovělí. Nebo tady máme možnost lidská popelnice, to znamená, že můžeme jíst i zkažené jídlo, ale zároveň na nás nebudou působit pozitivní vlivy toho jídla. Nevím úplně, co si pod tím představit. Sprinter maratonec. No já si dám zdravou stravu, protože to rozhodně chci. A ještě máme tady něco v dovednostech. Vylepšili jsme si plížení, kdy za deště umíme chodit neslyšně. Když prší, snižuje se hluk vydávaný tvými kroky o 70%, to je docela fajn. Po spáchání zločinu získáš bonus na sílu a vitalitu. No, my zase nebudeme hrát asi na ten hardcore až takovýhleho lapku, takže nebude se nám to asi tolik hodit, spíš si dáme toho dešťomila. A jakmile bude někde pršet, tak se budeme moc plížit pěkně neslyšně. Ještě tady máme, vidíte, že už máme první perk point v té údržbě a hned, to je vlastně díky tomu, že opravuju ty meče, který najdu u těch padlejch nepřátel. S čerstvě vypraným oblečením máš na jeden den o jedno vyšší charisma. A pokud si nasadíš vlastnoručně opravené boty, sprint ti bude ubírat o 20% méně staminy, takže vydržíš běžet déle. To je hodně dobrý tohle. Pokud si budeme sami opravovat boty, tak dokážeme o 20% méně spotřebovávat staminu. To je hodně dobrý. A tohle, nevím, jestli se vztahuje i na umytí v kádi, ale s čerstvě by vypraným oblečením bych tipnul spíš asi na ty lázně, takže to nevím úplně, jestli bude fungovat i u té kádě. Každopádně, kdyby jo, tak by se to asi taky vyplatilo hodit. Ale vidíte, že... Jo. Já si dám tohle, no. Budeme si opravovat boty sami a díky tomu bychom měli být schopný díl běžet, což se bude určitě hodit. To bychom měli teda... Tomuhle. Já jsem chtěl vlastně ještě přehodit ty věci do inventáře koně. Teď jsme zrovna teda pěkně přejedený. Nevím, co jsem všechno sežral, ale máme 120. Takže od teďka už si na to budeme muset dávat pozor, aby nám naběhl ten perk. 5 dní není vůbec krátká doba, takže fakt se vyplatí si to potom hodně hlídat, protože jakmile se jednou přejíte, tak vás opět čeká 5 dní bez toho perku. Ale pokud se vám to podaří držet, tak samozřejmě ty statistiky zůstanou na +1. Já tady mám zase nějaké věci, které jsem pozbíral, takže... No, tohle si určitě vemu. Nevím, proč nemám nasazený luk teda, to mi není úplně jasný. Můžeme si je rovnou opravit a tím pádem bychom měli získat ten... Teď bychom měli mít ten perk aktivní. Nevím teda, mělo by se to jako vztahovat i na ty plátové nohy, protože jak vidíte, proč nemá Indra nasazený teď? Tak, jak vidíte, tak tyhle ty plátové nohy zabírají oba ty sloty, jak na boty, tak na tu zbroj na nohou, protože je to v celku. Takže se hned v zápětí mrkneme, jestli opravdu nám to přidává ten bonus, tak jak by mělo. Jo. Tohle mám na sobě jako proč, to jsem vůbec neměl v inventáři, to jsem teďko nejspíš dostal, ale OK. To nechci nosit zatím. Tak, a máme tady ty zajíce, aj ty by chtělo prodat. No, my budeme u toho Neuhofu, uvidíme, jak to tam dopadne. A kousek tam odsaď je... Já ještě bych to mohl prodat. Ještě vlastně jo, a ještě po cestě, jo, to prodáme po cestě hned tady v tom hostinci nad Ratajema. To by byla škoda neprodat, protože 94, to je nějakých
čtyři zajíci zhruba. A oni běží, oni se nebudou zastavovat, takže takhle vyrazíme drobet napřed. Tady prodáme hostinskýmu zajíce. Já mám teda trochu pošramocenou reputaci tady, jak v Ratajích, tak tady kolem, protože v tom mezihraní, mezi dílama, ne teda teď, ale před tím předchozím dílem, tak se mi podařilo prohrát v kostkách a trochu mi to vytočilo, tak jsem pána trochu upravil pěstma. Nezabil jsem ho teda, ale i tak to stačilo na to, aby mi padla reputace i u obchodníku takhle na... Tady konkrétně na 39. A já tady chci prodat ty... To zaječí. Že to rozhodně hodíme. No, jenom 84, ale to se dá dělat. Musíme si tu reputaci zase nějakým způsobem vylepšit. Takže tady borcovi necháme ještě nějaký výško. Aby byl spokojený. Vidíme, že za náma už probíhá ta skupina Bernardovo. Pak se k ním přidáme hezky. A uvidíme, co nás čeká v Neuhofu, no. A my už samozřejmě víme, protože jednou hru jsme už jednou prošli. Ale pro ty z vás třeba, kdo nás sledují poprvé, nebo vůbec poprvé sledují třeba příběh Kingdom Come, tak nebudeme nic vyzrazovat. Jinak taková zajímavost, když třeba tady bychom to mohli využít, když držíte jenom shift při jízdě na koni, tak ten kůň sleduje tu cestu a nemusíte ho řídit. Ale v tu chvíli dokáže jenom takhle klusat, není to ten sprint, nebo jak se tomu potom říká, dokáže běžet prostě jenom na tuhle tu rychlost, ne na tu nejvyšší. Což se hodí. A je to taková věc, která vlastně, já jsem na ní přišel až někdy v druhé půlce hraní toho původního, toho našeho prvního průchodu hry. Do té doby jsem to vlastně nevěděl. A tady třeba se to dá využít, ale tím, že to vlastně není úplně ta nejvyšší rychlost, tak to potom v celku vás ani jako nějak extra nenutí to používat. Tak, vidíme tamhle v dálce, že už se kouří. Vypadá to, že ten statek na Neuhofu ty lapkové ještě zapálili. Zabili místního pána. Tamhle se nám někdo pěkně loudá v dálce. Tak a schválně si všimněte, jak tady frajeři zaparkujou koně. Aha, ona bude cutscena, dobře. Where's your master? In the paddock. Crucifix. What kind of beasts could do this? By the blood of the martyrs. What happened here? Why? Someone came at night and hamstrung every one of them. The horses, screaming, must have woke poor Radek, the stable boy. And when he tried to stop them. And then my husband, when my husband tried to help them,
They killed him too. And when they were done, they put a torch to the stables. My sincere condolences, ma'am. I swear we'll hunt those monsters down and make them pay for this. The horses were still alive when I came. We had to finish them off. All of them. The pain in their eyes. They couldn't understand how anyone could do this to them. Did they steal anything? Any horses? Nothing. They wanted blood, not coin. Did your husband quarrel lately? Was there anyone who might want revenge? He argued over the price of a saddle, maybe, but nothing... nothing that could drive a man to... this. These are dark days when there's more kindness in horses than in men. Did you see anything? How many were there? Or what did they look like? We saw no one. Has anyone tried to follow the trail? No. We were fighting the blaze until now, and even if we weren't, what chance would any of us have against someone who could do this? A pox on it. Mount up and quarter the area. We have to find out where they went. Look for tracks and ask the folk if they saw anyone. Fuck! Someone must have at least caught sight of them. Yes, sir. What about me, Captain? What the hell use are you? You stay here. Please, let me do something. I could have a look around the area and see if they left any tracks. Well, if you must. Just don't get in anyone's way. Don't go too far, and come back here when you're done. Tak, co bysme, my bysme tady měli asi prokecnout nějaký místní, že jo? Co nám říká hra? Rozkoumej okolí, vyslechni přeživší, zjistí, kam útočníci uprchli. Já už to jakoby vím, že jo? Já jsem to jednou hrál, ale... Aby jsme uspokojili tu hru, tak tady si pokecáme s tímhle krvavým pánem. Jsem voják, ty kokos. I'm not a soldier. I'm one of the survivors from Scalitz. I see, lad. Well then, what do you need to know? What in the world? The bastards attacked us. And how did you come by that wood? I heard someone talking, so I went to look outside. Then I saw what they'd done to the horses. I shouted at those bastards. Caught one by the cloak and... Die beating him. Without a weapon? With just your fists? Yeah. But he cut me pretty good, the fucker. Lucky for me, the other started to come out then, so the raiders ran. All that's left is his cloak. And you've got no idea why they did it? Something must have gone wrong for them. They ran off without taking anything. There's one man in particular. Who the fuck do you think half-killed me? So he really was here. The bastard. Can you help me? How? You know the area. How can I figure out which way they went? They left in a hurry. You could see if there's a fence knocked down. Or a gate. Take care now. To zní jako zajímavý tip. On říkal, že mu zbyl jenom plášť nebo co, který z něho strhnul, a přitom tady ten plášť není. They really did slaughter them. Why would anyone do that? How could anyone be so cruel? Smil, the stud farm owner. I saw him in Scalitz a few times. His poor widow. Ask. I
I can... No. I saw you came with the soldiers, and the sooner you know everything, the sooner you'll catch them. Who should I question about the raid? Did anyone here see anything? From what I've heard, Mark was the first one to wake. It might be a good idea to talk to him. Ginger was sleeping in the stable. He might have seen something. Jakob, the old stable boy. He even fought with them. I don't know of anyone else. I'm sorry to... The noise woke us up. Me and Smil. We thought the horses were restless, or maybe some drunk had staggered here from the inn. Do you get drunks coming here a lot? Sometimes, but not this time. My husband went out to see what was going on. Then I just heard loud voices and screaming. It's so stupid. It didn't even occur to me at first that something could have happened to Smil. I didn't find out until the morning. Did you recognize any of the voices you heard? No, but they spoke Czech, cursing like demons, even at each other. At each other? They quarreled? Yes. Something must have happened. And where did you hear this noise? Everywhere. It was chaos. I don't even know how... I mean at the very start. Do you remember where you heard the noise come from then? I don't know. I just don't know. Did you get a look at them? No. Did you get a look at them? No. Good luck then. No, mluvila paní celkem jako v klidu na to, že jí ráno zabili muže, ale OK. Ještě zrzek. Fuck je. How could anyone be so cruel? Kde ho najdu, že jo? Viděl něco ze stodoly, ale on už tady žádný není, že jo, týpek. No, toho budu muset najít někde. Kde jinde? Jo. Jinak by mě zajímalo, kde jsem vzal. Dole, že jsem přežranej, teď na to koukám. Poor wretch. He must have crawled here. If it was the horses they were after, there'll be even more of them by the main stables. Yeah. Mohli bychom jim tady vyčarovat něco, že jo? Protože proč ne? Víme, co tady mají. V rámci vyšetřování, samozřejmě. A klíč. Zamčený v truhle. Ale tak hodí se, proč ne? Dáme toho zrzka. Tady by někde by měl být. Marek? Are you... Leave me alone. Go away. Look, I know that it's difficult. But I only need you to answer a few questions. I'm here because Sir Radzig sent me. Sir Radzig? Yes. What do you need to know? What actually happened? Why did they kill them? Think carefully now. How did it all... We heard then Smil. He shouted... You're certain it was the animals first, and then Smil? I'm certain. Now I'll never forget. What happened after... We ran outside, and it was chaos. Animals were dying, the...
The stables were already burning. Didn't that happen after they fled? No. It was to set the blaze when they arrived. Did they take anything? No. You said they were demons? No, just vermin. How many of them were there? Not many. There were just a few that came after us, but more round the back. In the back? Where? Towards the woods. To the north. They were trying to get away. Where? Where? To the north. Into the woods. So some of them were running away. Aye. For a time. Then more of us came out and we fought back, so the others fled as well. So they were yelling? No. Something happened. Thanks. Tak, takže víme, že utekli na sever. Není tamhle to náš zrzek. A to vypadá na něj. Hej. Dobrý pane zrzek. Who's there? Easy. I just came to ask. I don't know anything. Are you hurt? No, no, nothing. Not a scratch. What really happened here? I don't know. Someone attacked. I don't know who. You didn't happen to hear where they came from? No! I didn't see a thing. No, my víme, že kecá, že jo? To jsem nečekal. OK, měli bychom prohledat ten lesík. Já teda teď sice nevím úplně, kde je severně, protože nemáme kompas na mapce. Můžeme teda na mapce. Můžeme se podívat. Zhruba takhle. Jo, tady vidíme. Zkoumej okolí a prozkoumej oblast severně od Řepčína. Jep. Takže tady ten kousek. By neměl být problém. To je to nějaký pobořený. Aha. This wasn't done by animals. They must have gone into the woods this way. Aha. No nevím, jestli jdu správně úplně teď, ale budeme doufat, že jo. Jo, tady je nějaká krev. OK, jo, vypadá to, že jdeme správně. They went deeper and deeper, for sure. They went deeper and deeper, for sure. Zkoumej lesní mítinu. Někdo mluví? Se jenom kouknu, jestli mám připravený šípy. Kdo tady je? Možná, že to ještě uložím. Tohle bych chtěl odehrát trochu jinak, než jak jsme to odehráli v tom našem prvním průchodu. We'll find those bastards and I'll send them straight to hell myself. I'll already be there, waiting for them. Don't talk that way. Well now, look what's come crawling out from... No. Proč mi nejde vzít meč?
Bring it on! Ty świnie. Měli bychom ho rubnout. Rychle. Tak. Stačilo. Co bych si měl? Vypadá to jako docela kvalitní meš. To si určitě vezmu. Dorazíme ho a podíváme se za tím druhým. Zkusíme ho vyslechnout. Jestli nám nechcípí během ty chviličky. Bok si měl ještě hezkýho. O, to mi dej. Mě stačí. Kde je? Ty vole, teď jsem se tady pěkně zamotal. Tamhle. I'm fucking dying here. Nobody can match me with iron in their hands and... some damn peasant kills me. Dagger covered in horse shit. Aj. To je škoda. Škoda, že nešlo přivolat třeba... Bořka nebo kdo to... Ne, to není Bořek, že jo? Jak se to ne? Bernard. Ale mě něco měl u sebe, no. Něco měl u sebe, co to bylo? Je, on měl v plicích zaražený hák na čištění konských kopyt. To by se mohlo hodit. Prošlo co i lapky, to se nám povedlo. Tentokrát nám ani ten druhý neutek. Myslím, že na poprvé, když jsme to hráli, tak nám ten jeden zdrhnul. Ale... očividně důležitý byl jenom tenhle ten týpek. Jak vlastně vypadá ten druhý meč, co jsme našli, ten měšťanský? 43. Je trochu odolnější než ten kupecký. A má menší obranu, no. On je teda poškozený, ale tím, že ho opravíme, se určitě nezlepší ty ostatní statistiky. To je škoda. Zatím jsme nenašli lepší než ten, co máme teď momentálně u sebe. Už nám zdrhnul ten... Ten zrzek už asi zdrhnul, no. Archant, jeden. Tak zkusíme se zeptat týhle paní. Do you know anything about Ginger? Why do you ask? Well, I tracked down two of the raiders and overheard them mentioning the name Ginger. My God. How could he? I don't understand. I don't even want to believe it. What do you mean? Ginger. He acted strange after the attack. Everyone was shaken up, but he couldn't even look me in the eye. And now he's vanished. Never said a word to anyone, just left. Ginger, you say? Could he be mixed up in it? His behavior was suspicious. So you noticed it too? Mother of God. I don't even want to think of it. So many dead. I can't believe he was working with them. But why was he so nervous? And why did he run away? I don't know. I'll try to find him and learn the truth about this whole thing.
After you do, please come and tell me what really happened. Even if it's just to say where his body is. Do you know where Ginger could have gone? Not an inkling. Jakob hired him. Try asking him. Tak, ok. Zkusíme se zeptat teda tohohle týpka, jestli neví, kam by mohl zmizet zrzek. Any idea where I might find this Ginger? Well, that's the thing. He packed... What? Look, I know how he looks. But Ginger is a fine fellow. I don't believe he had anything to do with the attack. Where could he have fled to? I might know. But you gotta promise me one thing. When you find him, listen to what he has to say before judging. You have my word. Sometimes the charcoal burners come to see him. He gets on well with them. I think that's where he's gone. And where is that? No idea. They've always kept to themselves, you know, charcoal burners. But the forest is full of folk like that. They could be anywhere. Aye, except these ones won't be far. If you follow the stream from the stud farm towards Rate, you'll come across one of their camps. Only what? Ginger didn't go that way, though. He always went by the... But how can I find them? There's always smoke when they work. You'll smell them before you see them. And they need to be near water. There's that too. So if I go through the woods along running water, I'll find them? Exactly. Take care now. No, ještě jsme se nezeptali nikoho na ten hák a oni ty dialogové možnosti už zmizely. Are there any charcoal burners? Vypadá to tak. I don't, God bless. Tak to řekneme Bernýmu tady. Good health to you. I think Ginger is mixed up in it somehow. Why do you say that? Those bandits I found in the woods were talking about him. They mentioned him by name? Well, they said Ginger. That is suspicious, but it could be a coincidence. He disappeared right after we found those bandits in the woods. And I think I know where he went. Where? To the charcoal burners. He has friends there. We've got to find him. But if his friends really are hiding him, I doubt they'll talk to my men. You should search for him, Henry. Go, before the trail turns cold. I'll send a report to Rattai. Very well, sir. I'd like to improve my story. Certainly. Cože, já si můžu tady ještě dát to čátečníka. All right. But... Jasně. Zlepšili jsme si dovednosti? To asi využijeme ještě. Zkusíme obranu si zlepšit. I'd like to practice. All right. Now. Tak, víc tady toho asi nevyskylíme. A my bychom se měli vydat toho zrska. Vyslechni uhlíře na jihu. Najdi zrska zmizelého pacholka. No. Já mám takový pocit, že tyhle uhlíři o něm nic neví. Ale kdybych šel tady za těma uhlířema, tak ty už by mi něco řekli. A nebo jsou to potom tyhle, jedny z nich. Každopádně hra nás vede sem dolů a nahoru nám žádnou značku nedělá, tak teď jde o to, jestli bude třeba jít sem, anebo jestli se můžeme rovnou vydat do lesa za těmahle uhlířema. Ale to asi až v příštím díle, dámy a pánové, já myslím, že pro dnešek to stačí. My jsme tady vyřešili tak nějak tu situaci v Neuhofu. Zjistili jsme, že jediný podezřelej zrzek, o kterém se bavili i ty dva lapkové, který tam byli v tom lesíku,
tak se bavili o Zrskovi, který najednou podezřele zmizel a nejspíš teda nám k němu dovedou ty uhlíři, ale za nima se podíváme až v příštím díle. Já doufám, že se vám to i dneska líbilo. Doufám, že pokud ano, tak hodíte nějaký palec, napíšete komentář, pokud máte nějakou připomínku nebo návrh nebo cokoliv a rozhodně mrkněte i k nám na facebookovou stránku, kde probíhá momentálně soutěž. Zatím pořád ještě nemáme všechny výherce, takže klidně zkuste svoje štěstí a mrkněte na tu soutěž a třeba i vy nakonec něco vyhrajete, protože těch her, jak říkám, bylo několik a zatím se nepřihlásí úplně všichni, takže pořád tam ta šance je. A my se uvidíme zase v příštím díle, ať už to bude u Red Dead Redemption 2, kterou taky teďko hrajeme, nebo tady u Kingdom Come Deliverance. A do té doby se mějte všichni krásně. Nezapomeňte odebírat kanál, pokud nechcete přijít o další videa. A do příště se zase mějte všichni krásně, moc neblbněte a příště zase na viděnou.